Zdravím, šéfe. Přišel jsem hned, jak to šlo. Posaď se, Tome. Máme tu Špicla. Ne. Koho? Celou noc jsem nespal, jak jsem se na to snažil přijít. Říkal jsem si, že by to mohl být někdo, komu neplatíme slušný podíl. Člověk bez peněz, co by chtěl od Morela na nový oblek. Frank byl pryč, tak jsem zašel do trezoru pro účetní knihy, abych se podíval, kdo vydělává hodně a kdo málo. A co jste zjistil? Ty knihy jsou pryč, Tome. Frank. Znám ho přes 50 let. Všechno, co mám, jsem získal s ním. A v těch knihách je zapsaný každý vydělaný dolar i každý zaplacený cent. Jestli je Frank předá federálům, je konec. Jestli má Frank v tomhle městě k někomu úctu, jste to vy. Musí to být nějaký nedorozumění. Volám mu už od rána. Dal jsem u něj doma. Je pryč. Jeho žena i dítě. Ale proč? To nevím. Jistě měl své důvody. Možná pořád žere ta čupka. Ta, co jste chtěl utopit. Jo. Ta, co jsem pak zastřelil, když mi to nedovolil. Byl jsem pitomec, Tome. Ale zášť nezášť, ty knihy musíme dostat zpět. Zmáčkni všechny naše donašeče. Zjistě, co kdo ví. Když najdeš Franka, najdeš i ty knihy. A když je nebude mít u sebe, dostane z něj, kde je najít. Potom udělej, co musíš. Vincenzo na tebe čeká s čistým vozem. V tomhle má prsty Morello. Tím jsem si jistý. Tohle je blbej den, Tome. Tohle musíme držet pod pokličkou, Tome. Začni u Biffa, ale nic mu neříkej. Dám ti novou čistou káru. A takovou malou specialitku, jestli chceš. Až Frank uvidí Luparu, bude vědět. Starý způsoby fungujou. Za jakoukoliv cenu. Tome. News. The Navy is today continuing its search for the remains of those brave souls lost aboard the airship USS. And gave a brief account of the tragedy. Tanker, Phoebus. President Roosevelt has described the
and the nation. Tome, tak o co jde? Slyšel jsi teď něco zajímavého? Co by mohlo zajímat i Dona? To záleží. Na kolik bys to cenil? 20 babek. Co takhle 40? Tak to vyklop. Ve městě je FBI, mají tu nějaký kšefty s Morelem, ale o co jde, nevím. Kde jsi to slyšel? Malej Tony vožral u černý kočky nějakýho chlapa a odvezl ho domů. Vytáhnul z něj spoustu věcí. Zajdi za ním. Tak fajn. Díky. Všechno v pořádku, ne, to Tome. Není. Co je s tím chlapem od federálu, co si ho vez domů? Přišel na drink, skončil u 10. Hledal lidi na hlídání nějakého úkrytu. Kde? V Oak Hill, na rohu Pine. Dal mi 10 babek, abych ho tam odvezl a držel hubu. Vypadlo z něj, že radní Gilotti vyjednal nějakou dohodu mezi Morelem a FBI. Chystali se tam na někoho zakleknout. Proč nám to kurva neřek? Ale řekl, Tome. Hned jsem s tím šel za Frankem. On to Donovi neřekl? Ne. Ne, neřek. Tome. Co se děje? Thank you.
tady to bude. Povedz mi, jak tím učit někdy hamře. Reminder that this final inning is being brought to you by Swift Cola. When you need a lift, reach. Guaranteed to increase focus, drive and mental clarity. Let me thank today's other sponsors, Big Break Cigarettes and Lost Heaven Courier. As a star player at the core with promising youngster Idell, the Cannons have had several such. I can see Lancer's manager, Frankie Hodge, prowling in front of the dugout. He's putting one of the officials in his place or something or other. Going on down there, you can feel the sense of occasion. I will be the first to tell you what has happened. The Lancers are now within doomed, but they equally teeter on the edge of defeat. Nobody is warming up in the bullpen. Possibility of extra innings. Bunny Smith then standing on the mound, a look of steely determination on his face. Does he look nervous or tired after his exertions this series? Nor does he appear to be carrying the weight of expectations about something or other. What a strapping fellow. 6'2", 195 pounds. If the Lancers are to win here today, and boy, oh boy, what that would mean to the people of Lost Heaven after such a long time. Going on. Here we go then. Big man. If he can catch one, it could run. Tě nevezou na letiště, Frenku.
chtějí odlifrovat letadlem. Kurva drát, tohle je blbý. Mám tady problém. Proč bych měl poslouchat chlapa, jako je on? Thank you.
Já tě sejmu, chlap! Tome. Franku. Posílá mě Don. To jsem si domyslel. Mrzí mě, že si to zrovna na ty, Tome. Chceš mu něco vzkázat? Přál bych si, kdyby se to vyvrbilo jinak, ale Morello mě nakonec dostal. V pořádku, můžete Morello mi nabídl prostý obchod. To nový účetní knihy za naše životy. A letenky pryč odtud. Už si ty knihy předal? Nejsem pitomec, Tome. Jsou v bezpečí. Morello čekal. Na tohle. Tohle je klíč schránky v Grand Imperial Bank v centru. Slíbil jsem Morellovi, že mu ho dám, až bude letadlo připravené k odletu. Před odletem si ho měli vyzvednout jeho lidi. No, ty jsem se postaral.
Pošli do letadla. No tak máš, Elis. Nastupte si. Franku, musíš letět s námi. Teď to nejde, zlato. Jen se ještě připoutat. Máme tu ještě s Tomem nějaké důležité jednání. Ale Franku... Nastupte si, máš. Kvůli Elis. Kvůli mě. Nastupte se sakrát do toho letadla. Už ti zaplatili? Jo. Teď máš výplatu dvojitou. Dopravda mi kamkoliv si řeknu. Ano, pane. Děkuju ti, Tome. Pane bože, Franku. Proč jsi od nás nenechal pomoct? Asi už jsem z toho chtěl ven. Tak nebo tak. Jsem unavený. Z věčního lhaní svojí ženě. Z věčního kontrolování auta před každou nedělní výškou. Z věčního čekání na den, kdy mi Don provrtá čelo. Zatraceně, Franku. Odpoledne, pane. Kde tu máte bezpečnostní schránky? Kolegy opatro níž, pane. Díky. Jak dlouho to ještě potrvá? Dneska je krásně, co? Aha. Doufám, že se držíte dál od problémů. Potřebuju přístup k bezpečnostní schránce na Franka. Coletio. Ach ano, pan Angelo? Jo. Pan Coletio se zmiňoval, že možná přijdete a že vás máme pustit. Prosím. Pojďte za mnou. Thank you.
Knihy jsem našel a všechny stopy po sobě zamet. Salieri se na nic neptal. No, Frankovi mluvil naposled na jeho pokoji. Pak už nikdy. Moji hoši jsou z tebe nervózní, Marku. Jen jsme se Sergiem přišli vyjádřit úctu, to je celý. Franka jsem znal dlouho. Skoro tak jako tebe. Dobrý chlap. Chytrej. Věrnej. Věrnej svojí ženě. A taky věrnej svojí dceři. Zaslouží si uctit Eniel. Možná. Ale já teď musím koukat na náhrobek se jménem jeho dcerky. Je to mizerie.